wenn Sie mich hören. Geschieht dir dumm, Jan? Ich muss leider Deutsch sprechen. Einen fröhlichen guten Tag, lieber Tomáš, lieber Milan, meine sehr verehrten Damen und Herren. Budu hovořit německy, ale přeji vám přesto krásný den, milí Tomáši, Milane, ostatní kolegové, dámy a pánové. In der Energiepolitik geht es nicht mehr um eine reine Interessenvertretung, sondern um das Gemeinwohl. Es geht um Wirtschaftspower und es geht Jobs mit einer nachhaltigen, weil umweltverträglichen Energieversorgung. Wir können jetzt mit einer zukunftsfähigen Energiepolitik die Binnenwirtschaft stärken, den Export ausbauen und uns importunabhängig machen, die Ressourcen schonen und das Klima schützen. Takže chtěl jsem říci na úvod, že v té energetické politice nejde jenom o zastupování zájmů, ale o obecné blaho. Jde i o ekonomickou sílu a pracovní místa a o trvale udržitelný rozvoj a zásobování energií, která by byla zároveň jak udržitelná, tak ekologická. S touto energetickou politikou, která bude orientována do budoucnosti, můžeme posílit národní hospodářství, zároveň na pomoci exportu a být také nezávislí na importu. Můžeme chránit, šetřit zdroje a klima. Wir können jetzt Umwelt und Wirtschaft vereinen. Aber das alles erreichen wir nicht mit unserer herkömmlichen fossil-nuklearen Verschwendungswirtschaft. Hier werden von den Energieriesen Subventionsruinen stillgelegt und Zehntausende von Menschen entlassen, während im Bereich erneuerbare Energien, meistens im Mittelstand, Milliarden umgesetzt und neue Jobs geschaffen werden. Můžeme tímto způsobem propojit ochranu životního prostředí a ekonomiku. Ale toho nedosáhneme tou stávající politikou fosilně jaderné energetického hospodaření, které plýtvá, protože jenom ty obrovské energetické koncerny odstavují subvencované ruiny podniků, propouští 10 000 zaměstnanců, zatímco v té oblasti obnovitelných energií, zejména teda v těch středních podniků, se otáčejí, vydělávají miliardy a vytváří se pracovní místa. Rohstoffknappheit, Klimawandel und nicht zuletzt die Atomkatastrophe von Fukushima bestimmen weltweit die Energiepolitik. Um die Energieversorgung in Europa langfristig zu sichern und gleichzeitig den Kampf gegen den Klimawandel ernsthaft aufzunehmen, hat die Europäische Union viele ehrgeizige Pläne vorgelegt. Sie hat sich in dem Klima- und Energiepaket von 2007 dazu verpflichtet, bis 2020 die Treibhausgasemissionen um 20% zu reduzieren und den Anteil der Erneuerbaren am Gesamtenergiemix um 20% zu steigern. Bei den internationalen Klimaverhandlungen versucht die Europäische Union, andere Länder auf diesem ehrgeizigen Weg mitzunehmen. Der Rohstoff- und Energiebedarf steigt ja weltweit an. A nedostatek surovin, změna klimatu a v neposlední řadě atomová katastrofa s Fukušimi určují celosvětově energetickou politiku. Abychom zajistili zásobování energií v Evropě dlouhodobě a zároveň se pustili vážně do boje proti změně klimatu, tak za tímto účelem Evropská unie předložila mnoho ambiciozních plánů. Například se ve svém klimatickém a energetickém balíčku z roku 2007 zavázala k tomu, že do roku 2020 sníží emise skleníkových plynů o 20% a na druhé straně zvýší podíl obnovitelných energií na tom celkovém energetickém mixu také o 20%. Při těch mezinárodních jednáních o klimatu se pokouší Evropská unie zapojit do této cesty také ostatní země, protože potřeba surovin a energie v celosvětovém měřítku stále stoupá. Um diesem Energiehunger Herr zu werden, müssen alle Staaten an einem Strang ziehen, eigentlich. Doch die überkommene fossilatomare Energiewirtschaft und ihre Vertreter in Regierungen, Behörden und bis hoch zur EU-Kommission beklagen immer lauter, dass sich die erneuerbaren Energien würden den Markt verzerren,
Sie fordern, Erneuerbare sollen sich dem Wettbewerb stellen, sie müssen in den Markt integriert werden und insbesondere müssen dafür Einspeisegesetze abgeschafft werden. Dahinter steckt die Erkenntnis, dass die erneuerbaren Energien das bisherige Energiesystem und die bisherige Marktordnung insgesamt in Frage stellen. A, abychom vlastně vyhověli nebo zvládli nějaké to hlad po energiích, měly by všechny státy táhnout za jeden provaz. Ale ta naše stávající, ta dosavadní energetika, která je založena na té fosilně jaderné energii, a její zástupci ve vládách, různých úřadech, orgánech a v neposlední řadě také v Evropské komisi si stěžují stále vyšším hlasem na to, že obnovitelné energie zkreslují trh, požadují, aby se postavili do té konkurence, aby byly integrovány do trhu a aby byly odstraněny zákony na podporu obnovitelných zdrojů. Zatím spočívá ten poznatek, že obnovitelné energie zpochybňují jaksi ten dosavadní systém energetiky a tržní uspořádání. In diesem Konflikt machen sich die Europäische Kommission und die einzelnen Regierungen zum Steigbügelhalter der Konzerne. Verstehen Sie Steigbügelhalter? Ja. Ja, also zum Hilfe, zum Hilfsmittel der Konzerne. Derzeit wird ernsthaft erwogen, Subventionen für neue Atomkraftwerke, also für eine Technologie, die schon unter heutigen Bedingungen nicht mehr wettbewerbsfähig ist, zu erlauben. Und obwohl sich der Emissionshandel längst als untauglich erwiesen hat, Anreize für eine technologische Transformation zu setzen, ja, er hat sich sogar als kontraproduktives Kohleschutzinstrument erwiesen, trotzdem will die EU-Kommission ihn für die Zeit nach 2020 zum zentralen Instrument der europäischen Klima- und Energiepolitik machen. V tomto konfliktu pomáhá vlastně Evropská komise a vlády těm obrovským koncernům dosedla, pomáhá jim, aby stále tedy tu energetiku řídili. A momentálně se docela vážně uvažuje o tom, že se povolí subvence pro nové atomové elektrárny, tedy pro technologii, která za dnešních stávajících podmínek už není konkurenceschopná. A přestože se i obchodování s emisemi ukázalo jako nevhodné, nebo se neosvědčilo v té praxi, tak by se nevytvořilo tedy takové ty pobídky k technologické přeměně, jak se od toho očekávalo. A dokonce se stalo kontraproduktivním nástrojem, který podporuje tu energii získávanou z uhlí, tak přesto Evropská komise jej učinila ústředním nástrojem evropské energetické a klimatické politiky pro rok do roku 2020. Doch damit nicht genug. Allein bis 2020 sollen dreistellige Milliardensummen an Forschungs- und Entwicklungsförderung im Atomkraft- und Fusionsenergiebereich bei CCS-Vorhaben und anderen fossilen Kraftwerks- oder Fördertechnologien fließen. Die Planungen von bis zu 45.000 neuen Hochspannungskilometern, Leitungen im Übertragungsnetz, zeigen außerdem, dass die Potenziale einer dezentralen erneuerbaren Energieversorgung bei den Entscheidungsträgern bisher noch nicht erkannt wurde oder, wie ich vielmehr befürchte, bewusst ignoriert wird. A to ještě není všechno. Jen do roku 2020 mají být investovány třímístné miliardové částky do výzkumu a vývoje a podpory tedy té jaderné energie do projektů CCS a ostatních technologií, které zase podporují tedy ty fosilní zdroje energie. A plánuje se až na 45 000 km nových vedení vysokonapěťových přenosové sítě. A to ukazuje, že ti, kteří o tom rozhodují, vlastně ještě nepoznali ten potenciál decentrálních regenerativních energetického zásobování. A buď to tedy nepoznali, anebo vědomě jej ignorují.
Diese wenigen Beispiele zeigen ganz deutlich, dass die von der EU politisch beschlossenen Dekarbonisierungsziele gerade nicht den Ausbau der Erneuerbaren garantieren sollen, sondern fragwürdige Technologien wie Carbon Capture and Storage, CCS, Fracking und neue Atomkraftwerke begünstigen sollen. Die Pläne konservieren das Modell einer fossil-atomaren Energieversorgung, in die die erneuerbaren Energien eingepasst werden sollen und bestenfalls die zweite Geige spielen, ganz im Sinne der Konzerne. A těchto málo příkladů ukazuje nadmíru jasně, že ty cíle, které na úrovni EU se rozhodly politicky, ty cíle té dekarbonizace vůbec nepodporují další budování obnovitelných energií a také negarantují. Naopak tedy zvýhodňují pochybné technologie, jako je to CCS, nebo fracking, nebo dokonce výstavbu nových atomových elektráren. A tyto plány konzervují ten starý model fosilně jaderného zásobování energií a do toho ty regenerativní zdroje mají být pouze jenom nějak začleněny, mají jakoby hrát jenom druhé housle, a to úplně je v tom smyslu, jak se to přejí koncerny. Es kommt jetzt also darauf an, die Weichen richtig zu stellen, damit der Umstieg auf ein erneuerbares Energiesystem in ganz Europa so rasch wie möglich gelingt. Im Rahmen der Energiewende ist es Aufgabe der europäischen Energiepolitik, EU-weit verlässliche Rahmenbedingungen für die Entwicklung und die Förderung erneuerbarer Energien vorzugeben. Das derzeitige, an fossil-atomaren Strukturen ausgerichtete Regelwerk konserviert die zentrale Stellung einiger weniger Oligopolisten auf den Energiemärkten. Echter Wettbewerb entsteht erst mit Dezentralisierung der Energieversorgung. Teď bude záležet na tom, abychom nastavili, tak říkajíc, správně ty výhybky, dali se správným směrem, aby přechod na obnovitelnou energetiku byl možný co nejrychleji v celé Evropě. V rámci toho přechodu na obnovitelné zdroje energie je úkolem evropské energetické politiky po celé Evropě vytvořit spolehlivé rámcové podmínky pro rozvoj a podporu obnovitelných energií. A tato pravidla, která platí zatím, která jsou orientovaná spíše tedy podle těch fosilně jaderných struktur, konzervují ústřední do centrální postavení několika málo oligopolů na trzích s energií. Skutečná hospodářská soutěž vzniká teprve s tou decentralizací energetiky. Deutschland hat ganz früh umgesteuert. Der rot-grüne Atomkonsens, rot-grün ist verständlich von der sozialdemokratisch-grünen Regierung, Atomkonsens vom Jahr 2000, der stand auf zwei Beinen. Einerseits den geregelten Atomausstieg und andererseits Anschub für die Erneuerbaren. Und für Deutschland löste dieses Konzept eine bemerkenswerte Erfolgsgeschichte aus. Wir haben rund 5 Gigawatt Zubau der Erneuerbaren jährlich, das entspricht ungefähr 4 bis 5 Atomkraftwerken. In den letzten beiden Jahren waren es sogar 7 Gigawatt jährlich. Wir haben einen Exportboom in Deutschland, wir haben die Systemführerschaft bei den Renewables, bei den Erneuerbaren. Wir konnten in diesen bitteren Zeiten, in denen in sämtlichen Branchen Menschen gefeuert werden, konnten wir 400.000 neue hochqualifizierte Arbeitsplätze schaffen und wir haben einen weitgehenden Konsens über unsere Zukunft in Deutschland nach jahrzehntelangen Kontroversen. Německo se poměrně brzy dalo tím novým jiným směrem. Konsenz o atomové energii, který uzavřela v roce 2000 tehdejší vláda, tady sociální demokracie a zelených, byl vystavěn na dvou pilířích. A sice na takovém postupném odklonu od té jaderné energie a podpoře pro energie obnovitelné. Pro Německo tato koncepce znamenala opravdu pozoruhodný
úspěch. Máme tu nárůst 5 gigawatt ročně, v poslední době je to až 7 gigawatt, což odpovídá výkonu asi 4 až 5 atomových elektráren. Můžeme zaznamenat boom exportu, dominantní postavení na trhu s obnovitelnými energiemi a v době, kdy se v mnoha různých podnicích lidé propouští, tak bylo vytvořeno 400 000 kvalifikovaných nových pracovních míst a byl dosažený taky konsenz toho směru té budoucnosti energetiky po té, co v minulosti to byly takové kontroverzní a dlouhé debaty. Aber noch viel wichtiger war, dass ein großes, ein renommiertes Industrieland erfolgreich einen Weg aus der Kernenergienutzung herausgefunden hat. Wer den globalen Markt der Erneuerbaren nicht überproportional den Deutschen überlassen wollte, musste in diesen Wettbewerb einsteigen. Ganz Europa ist eingestiegen. Länder wie die Vereinigten Staaten von Amerika und China oder auch Tschechien reagierten, wenn auch ohne Atomausstieg. Trotzdem setzte das industriepolitische Signale und über Wettbewerb und die Economies of Scale gewannen die Renewables auch weltweit an Gewicht. Und etliche seriöse Gutachten, Modellrechnungen und so weiter haben inzwischen belegt, dass ein ehrgeiziges Europa in schlappen 15 Jahren komplett erneuerbar versorgt werden kann. Ale co bylo ještě důležitější, taková velká průmyslová země jako Německo s dobrým renomé šlo úspěšně tou cestou vlastně toho odklonu od toho jádra, opustili jádro. A kdo by nechtěl přenechat globální trh s obnovitelnými energiemi pouze Německu, tak se musela také této konkurence, té hospodářské soutěže účastnit. A byla to celá Evropa a země jako Spojené státy a Čína na to reagovaly, nakonec i Česká republika, i když všechny neopustili úplně tu atomovou energii. Přesto tento počin vyslal signály jak do průmyslové, tak politické sféry a tyto obnovitelné energie získaly na významu také tím, že zde byly zaznamenány úspory z rozsahu a svědčí o tom celá řada seriózních posudků, modelových výpočtů a podobně, které doložily, že tyto ambiciózní cíle v Evropě umožní za pouhých 15 let se zásobovat kompletně z obnovitelných zdrojů. Kürze etwas ab, weil wir zu lange brauchen. Es gibt natürlich auch bei uns in Deutschland massive Widerstände. Der Ausstieg aus dem Atomausstieg, den die konservative Bundesregierung kurz vor Fukushima beschlossen hatte, hat unsere Vorreiterstellung und die Investitionsfreudigkeit eingeschränkt. Ale samozřejmě i v Německu jsou tu takové rozpory, protože vlastně teď ta vláda zase opouští nebo popírá ten odklon atomové energie a o tom rozhodla konzervativní spolková vláda krátce ještě před tím neštěstím ve Fukušimě. A to značně a nezrovna dobře ovlivňuje naši pozici průkopníka v této oblasti. Kaum ein Tag vergeht bei uns ohne aufgeregte Wehklagen über angeblich explodierende Kosten für Erneuerbare. Die alte Regierung Merkel antwortete mit umfassenden Förderungskürzungen. Und jetzt kommt's, erstaunlicherweise gilt dieses Kostenargument nicht bei Strom aus Offshore-Windanlagen. Und hieran zeigt sich deutlich die Strategie, die dezentrale Erzeugung aus Sonne, Wasser, Wind, Biogas ist nicht konform mit den Interessen der großen Stromkonzerne. A v Německu vlastně neuplyne ani jeden den, aniž bychom neslyšeli takové rozčilené nářky o tom, jak obrovské jsou ty náklady obnovitelných energií. I bývalá vláda kancléřky Merkelové na to odpověděla tím, že podstatně zkrátila ty podpory. Ale co je zajímavé, tento argument nákladů, vysokých nákladů, neplatí u elektřiny z těch větrných zařízení offshore. Tady se ukazuje jasně ta strategie, že
Decentrální výroba ze slunečního záření, vody, větru a bioplynu není konformní se zájmy velkých energetických koncernů. Den Akteuren des dezentralen Ausbaus der erneuerbaren Energien, also den Bürgern, den mittelständischen Betrieben, den Genossenschaften, die Thomas erwähnt hat, oder den Stadtwerken, denen soll das Heft aus der Hand genommen werden. Im Gegenzug wird der Fortbestand der fossilatomaren Erzeugungsstrukturen gesichert und die regenerative Stromerzeugung in diese zentralistischen Strukturen eingepasst. A těm aktérům, těm, kteří se podílí na decentrálním vybudování obnovitelných energií, občanům samotným, malým a středním podnikům, nebo, jak říká Tomáš, těm družstvům, vlastně se tak má vzít ta páka řízení z ruky a na druhé straně se tedy podporuje další existence fosilně jaderných struktur, a ty regenerativní zdroje se mají do těch centralistických struktur pouze jenom tak nějak začlenit. Obwohl wir oft als gutes Beispiel herhalten müssen, fließen bei uns noch mehr als doppelt so viel Subventionen in fossile und nukleare Energien wie in erneuerbare. Letztes Jahr 2012 haben die Deutschen 17 Milliarden Euro für die Erneuerbaren ausgegeben. Und 40 Milliarden Euro an versteckten Kosten für die konventionellen Energien. A i když my bychom měli být takovým příkladem, tak u nás vlastně dvojnásobek peněz financí plyne do podpory fosilních energií, než do podpory těch obnovitelných. Zatímco tedy v roce 2012 se podporovaly obnovitelné energie 17 miliardami, tak pro ty konvenční výrobu energií ty jsme podpořili ve formě skrytých nákladů 40 miliardami. Also beispielsweise Umweltkosten oder das Risiko eines Atomunfalls oder wie wir mit dem Restmüll, mit dem Nuklearen umgehen, diese Kosten werden nicht vom Verursacher getragen, sondern von den Verbrauchern, also von dem Volk in seiner Gesamtheit. Protože ty náklady například škody na životním prostředí, na klimatu nebo na eventuální následné odstraňování škod nějaké nukleární katastrofy anebo třeba zpracování jaderného odpadu, to jsou náklady, které nenesou ti původci, ale spotřebitelé, takže vlastně všichni občané. Derzeit kann man an der deutschen Börse als Industrie, auch die tschechische Industrie, Strom einkaufen für 4 Cent die Kilowattstunde. Der deutsche Verbraucher zahlt im Durchschnitt 28 Cent die Kilowattstunde. Na německé burze se nyní kdokoliv může koupit, třeba i Češi, kilowatt hodinu za 4 centy, zatímco běžný spotřebitel v Německu průměrně platí za kilowatt hodinu 28 centů. Auch wenn die Gewinne der großen Konzerne kleiner geworden sind, so sind sie doch immer noch gigantisch, in den letzten 10 Jahren ungefähr 100 Milliarden Euro, nur die 4 deutschen großen Konzerne. A i když tedy mezi tím ty obrovské zisky koncernů klesly, tak přece jenom jsou pořád dosti vysoké za poslední leta. Jenom ty 4 velké německé koncerny vydělaly 100 miliard eur. Man kann es nicht oft genug wiederholen. Für jede Milliarde Entlastung der Industrie müssen private Stromverbraucher und nicht privilegierte Unternehmen in Deutschland bezahlen. Derzeit subventioniert jeder deutsche Haushalt die großen Stromkonzerne mit 70 bis 80 Euro im Jahr. Ale můžeme to dost často opakovat. Vlastně za každou tu miliardu jako zvýhodnění průmyslu těch velkých koncernů platí spotřebitelé. A podle těch nejnovějších výpočtů každá německá domácnost ve své faktuře za elektřinu subvencuje koncerny 70 eury za rok. Manches von dem, was ich sagte, wird Sie an Irland erinnern, obwohl ich doch eigentlich für Deutschland spreche.
Die Konfliktlinien sind vergleichbar und sie sind fast losgelöst von der jeweiligen Regierung in einer Nation. Selbst im Kalten Krieg setzten sowohl die Sowjetunion als auch die sogenannte freie Welt auf Atomkraft und Energieverschwendung. In diesem Punkt gab es niemals ideologische Unterschiede. Und ob ein Konzern in der Hand privater Aktionäre ist, wie E.ON oder wie viele internationale Ölkonzerne, oder ob sie im staatlichen Eigentum oder im städtischen Eigentum sind, wie zum Beispiel eine Gazprom, eine französische EDF oder die italienische Enel, ist piepegal. Konzerne sind immer gegen die Dezentralisierung, weil sie dann keiner mehr braucht. A možná mnohé z toho, co jsem řekla, vám připomene situaci ve vlastní zemi, a protože to konfliktní pole je srovnatelné a téměř nezávisí na té současné vládě. Dokonce i v době studené války, jak tedy Sovětský svaz tenkrát a i ten takzvaný svobodný svět tenkrát sázel na tu jadernou energii a také energii plýtval. V tomto bodě nebyly nikdy žádné ideologické rozdíly. A jestli nějaký koncern je v rukou soukromých akcionářů jako E.ON nebo ty ropné koncerny, anebo státní, nebo dokonce městské jako Gazprom, nebo francouzský EDF, nebo italský Enel, to je celkem jedno. Koncerny jsou vždycky proti té decentralizaci, protože pak už by je nikdo nepotřeboval, nevyužíval. Letztlich geht es weltweit um die Kontrolle über das Energiesystem der Zukunft. Es geht um die Vorherrschaft auf den europäischen Energiemärkten, eine zentralistische Zuteilung von erneuerbaren Anlagen über Quotensysteme, Ausschreibungen oder Auktionierungen konserviert die Marktmacht der etablierten Konzerne. A konec konců jde vždycky o tu kontrolu nad energetikou budoucnosti. Jde o to, abychom o to prvenství, o to dominanci na evropských energetických trzích, protože centralistické přidělování obnovitelných zařízení kvótami, výběrovými řízeními nebo přes aukce konzervuje tu tržní sílu etablovaných energetických koncernů. Einspeisegesetze, wie unser deutsches EEG, unser erneuerbare Energiengesetz, das inzwischen von 70 oder 80 Ländern weltweit übernommen wurde, von Tschechien ja auch, sind emanzipatorische Gesetze, also weg von einer zentralisierten Energieerzeugung in den Händen einiger weniger Großkonzerne hin zu einer Vielzahl von Akteuren, einem Blumenstrauß, die alle regenerativen Strom bereitstellen und damit die Teilhabe von vielen ermöglichen. A zákony na podporu obnovitelných energií, jako německý zákon EEG, který mezi tím převzal 70 nebo 80 zemí, mezi tím i Česká republika, jsou takové emancipační zákony, které chtějí opustit tu cestu centrální výroby energie, která je v rukou několika málo velkých koncernů, aby se umožnil dal prostor také většímu počtu, tak celému spektru dalších aktérů, kteří mohou vyrábět regenerativní proud a tím umožní účast více subjektů. Leider ist die Sache nicht so einfach wie bei den Cowboys und den Indianern. Die erkennt man sofort. Die Gegner der Energiewende erkennt man aber nicht mehr an ihrer offenen Gegnerschaft, sondern daran, dass sie Gründe für den Aufschub suchen. Kosten, Netzausbau oder negative Preise sind nur vorgeschobene Argumente, um den Umbau des Energiesystems, der längst im Gang ist, doch noch zu stoppen. Ale bohužel ta situace není tak jednoduchá jako u těch indiánů a družstev, protože odpůrce přechodu na energetické, na obnovitelné energie dnes nepoznáme jenom podle jejich nepřátelského postoje, ale i podle toho, že hledají důvody pro ten odklad. Říkají, že jsou to vysoké náklady, že se musí vybudovat sítě a ty ceny, že nejsou příznivé. Ale jsou to pouze zastírací argumenty, aby znemožnili přechod na energetický systém, který už běží, ale aby prostě ten nový systém energetiky zastavili. Die Energiewende ist ein gigantisches Konjunkturprogramm.
sowohl die tschechische Industrie als auch das tschechische Handwerk und erst recht die Tschechen selbst, die Bürger selbst, profitieren vom Ausbau der erneuerbaren Energien. Jeder Auftrag zur energetischen Sanierung, zur Isolierung der Häuser, Aufbau von erneuerbaren Anlagen ist Wertschöpfung vor Ort, die hier stattfindet, dort wo man es macht. Und die Tschechische Republik kann das ebenso wie die Deutsche hinkriegen, wenn wir nur die Macht der Konzerne bändigen. Vielen Dank. Přechod na obnovitelné zdroje energie je také obrovský konjunkturální program. Jak český průmysl, tak řemeslná výroba z toho opravdu může profitovat z budování obnovitelných energií. Každá ta zakázka na nějakou energetickou sanaci, ať už je to izolace domů nebo budování těch zařízení pro obnovitelné energie, vytváří hodnotu přímo na místě. A Česká republika by toho mohla dosáhnout podobně jako Německo, jenom pokud se nám podaří zkrotit moc těch koncernů. Děkuji vám za pozornost. Já taky děkuji. Já bych teď dal krátce k technickým dotazům, protože na diskuzi budeme mít potom ještě v závěru nějakou chvíli. Takže pokud jenom máte nějaký doplňující technický dotaz, tak prosím. Dobrý den. Můžu mluvit česky nebo německy? Můžete mluvit česky. Jenom jde o, kdybychom se vždycky představili, když některý se známe, tak stejně některý se neznáme. Jmenuji Petr Kalaš. Dvě doplňující poznámky panu Bergovi. Ta investiční podpora v Německu, tak jak ji líčil, je mnohem větší, zvlášť v té oblasti, kde pro integraci obnovitelných zdrojů do systému je, tam je národní síťový program, přijde 20 miliard euro, které si myslím, jsou vyvolány i v důsledku integrace obnovitelných zdrojů do toho systému, čili to je jenom na doplnění těch nepřímých nákladů, které souvisí s podporou obnovitelných zdrojů. Druhá poznámka je ta, že podobně jako v Německu, ta silová energie, kde v Německu kupujeme energii za 4 centy, tak samozřejmě v České republice k tomu přichází i náklady na distribuci a jiné poplatky, to znamená i ta výše těch poplatků v České republice za koupenou energii v Německu je mnohem vyšší, než jsou to ty 4 centy za kilovatovou hodinu. Ja, vielen Dank, Herr Kalasch. Wir haben eine unüberschaubare Zahl von vielen Gesetzen. Zum Netzprogramm ist zu sagen, dass in Deutschland der Netzbetreiber verpflichtet ist, den Erzeuger erneuerbaren Stroms vorrangig einspeisen zu lassen. Also er kann nicht sagen, tut mir leid, mein Netz ist voll mit Kohlestrom, du musst warten bis morgen. My máme celou řadu různých zákonů, až příliš. A ta situace v Německu je taková, že ten provozovatel sítě musí vlastně výrobci obnovitelných energií dát přednost při zásobování do té sítě. Nemůže říct, teď tě tam nepustím, protože teď je tam proud z uhlí. Also der Netzbetreiber muss den Anschluss bezahlen, haben wir das gerade gesagt, oder? Ans Netz. Das muss er auch bezahlen. Er hat das Vorrangspeisung und er muss den Anschluss bezahlen. A provozovatel sítě musí také financovat toto připojení na tu síť. Die Verteilung und der Transport wird dem Netzbetreiber überlassen. A to rozdělování, přenos, tedy takový, to se přenechává na tom, kterém provozovateli sítě. Geld für den Netzausbau soll es aber vor allem auf Hochspannungsebene geben, also für die Transportnetze und nicht für die Verteilnetze.
A ta výstavba těch sítí, to se týká teda spíše tedy těch vysokonapěťových sítí a ne těch ostatních, ne těch distribučních. Je näher die Energieerzeugung beim Energieverbrauch ist, desto billiger wird die ganze Angelegenheit. A tím tedy samozřejmě, čím blíž je ten zdroj energie tomu spotřebiteli, tím je to levnější. Weil man keine Systemanschlusskosten hat. Protože tu nemáme náklady napojení do systému. Natürlich weht in der Nordsee mehr Wind als über den Prager Dächern. Und es scheint in der Sahara auch mehr Sonne als auf Prag. Samozřejmě tedy na pobřeží Německa valí asi silnější vítr než přes pražské střechy a na Sahaře také intenzivněji svítí sluníčko než kdekoliv jinde. Aber die Netze von der Nordsee oder von der Sahara hierher zu bauen, das ist gigantisch teuer zum einen und zum anderen erhält es eben die Monopolstruktur. Ale vybudovat ty sítě přenosu té energie, to je potom, to jsou obrovské náklady a také to napomáhá těm monopolním strukturám. Sagen wir Beispiel, vor zwei Wochen habe ich gesprochen mit einem Vorstand der Mainova, das sind die Frankfurter Stadtwerke. A před dvěma týdny jsem hovořil s předsedou frankfurtských energetických závodů. Der sagte mir, dass wir nicht mal mehr oder dass die Zukunft nicht mal mehr Windräder auf dem Land sind, sondern wir müssen jetzt vom Land in die Stadt kommen. Das ist der nächste Schritt, weil in der Stadt ist die ganze Infrastruktur ja bereits vorhanden. Also für Windenergie? Alles, für alle. A on mi říkal dokonce, že tedy třeba ta větrná energie, jak se vyrábí, že se bude muset přesunout z těch venkovských oblastí i do měst, blíže do měst, protože ve městech se potom k tomu nachází ta odpovídající infrastruktura. Obnovitelné zdroje obecí. Pro obnovitelné zdroje. Obecí. Přesunutě do města. Die Frankfurter haben bereits ausgerechnet, dass 30% der Dachflächen Frankfurts ausreichen würden, um die ganze Stadt komplett zu versorgen. Und 40% der Dächer sind statisch und so weiter geeignet. A dokonce ve Frankfurtu spočítali, že 30% veškerých střech, které by dali k dispozici, by stačilo zásobovat město, až 30% z nich je tedy asi proto staticky vhodných. Und zu Ihrer zweiten Frage, das ist sehr kompliziert, vielleicht machen wir das alleine nachher, warum die Industrie nur 4% zurzeit zahlt. Das sind Tricksereien, da müsste ich jetzt weit ausholen, um das zu erklären. Aber die tatsächlichen Kosten, ist ja eigentlich auch ganz logisch, für erneuerbare Energien hat man nur Technologiekosten. Du musst nur einmal investieren, um die Technologie bereitzustellen, du hast danach keine Brennstoffkosten mehr. A je teda záhadou, nebo je to velice složité, bych to tady vysvětloval, proč teda ta podpora je menší, ale je to jasné, do těch obnovitelných zdrojů investujeme vlastně jenom jednou do té technologie a pak už další investice nevznikají. Die Absurdität unseres Landes erkennt man zum Beispiel daran, letzter Satz, dass ausgerechnet die Betreiber der Kohlekraftwerke und der Atomkraftwerke, die uns seit 10 Jahren erzählen, die Erneuerbaren müssen sich in das Marktsystem anpassen, dass ausgerechnet die jetzt Bestandsschutz für ihre eigenen Anlagen fordern, weil es stranded investment ist, weil sie fehlinvestiert haben. A absurdní je, že zrovna provozovatelé jak uhelných, tak atomových elektráren nám už 10 let vykládají o tom, tedy jak jsou drahé ty obnovitelné energie, ale sami nyní žádají o podpory a ochranu tedy svých investic, protože investovali chybně.